Vesmír Stephena Hawkinga. Mimozemšťané. Kamkoliv přijdu, lidé se mě ptají, jestli existují mimozemšťané. A je to dobrá otázka, protože míří přímo k tomu, jak vnímáme své místo ve vesmíru. Jsme sami na té své malé, kulaté, modré planetě? Já myslím, že asi ne, protože vesmír je veliký. Opravdu veliký. Naše planeta je jednou z osmi, jež obíhají kolem našeho Slunce. Které není samo o sobě nijak výjimečné. Takových hvězd je na 200 miliard jen v jednom obrovském kousku vesmíru, kterým je naše galaxie. Mléčná dráha. Je tak velká, že tomu někdy až přestávám rozumět. Ale i Mléčná dráha je jen kapkou, malou kapkou v kosmickém oceánu. Je jen jednou ze 100 miliard galaxií, které tvoří obrovskou síť, jež se rozpíná do všech směrů. V tomto měřítku představuje každé světélko celou galaxii. Nejenže vidíme, jak je náš svět malý, ale zároveň jen těžko můžeme uvěřit tomu, že jsme ve vesmíru opravdu sami.